Právě teď se odehrává něco jemného, ale mimořádného. Není tu žádný chaos, žádný strach, žádná varovná znamení. Jen tichá změna, kterou mohou vnímat pouze vědomé duše. Pokud jste tady, je to proto, že 10. ledna aktivuje jemný lunární signál, který vaše vědomí nezahlcuje, ale naopak ho zostřuje. Vaše myšlenky jsou klidnější, vaše emoce lehčí a váš vnitřní svět jasnější. Není to fantazie a není to náhoda. Je to okamžik, kdy vyvolení začínají vnímat život z vyšší perspektivy, kde vede intuice. Jasnost nahrazuje pochybnosti a soulad se jeví jako přirozený. Zůstaňte se mnou, protože to, co se dnes probouzí, vaši cestu neuspěchá. Zjemňuje ji. A jakmile se toto vědomí otevře, vše, co je před vámi, začne plynout jinak. Za prvé, lunární signál, který nevyžaduje pozornost. Mění vnímání. 10. ledna není poznamenán intenzitou. Nepřichází s emocionálními vlnami, náhlými narušeními nebo dramatickými poznáními. Přichází s přesností. Tento lunární signál není určen k tomu, aby narušil váš život. Je určen k tomu, aby vylepšil to, jak ho prožíváte. Proto dnes tolik vyvolených cítí něco, aniž by to dokázali pojmenovat. Nezdá se, že by se dělo něco velkého, ale všechno se cítí jemně jinak. Je to proto, že měsíc se nedotýká událostí, dotýká se vnímání. Místo toho, aby měnila to, co se kolem vás odehrává, tato lunární energie upravuje čočku, skrz kterou vidíte. Realita se nemění, ale mění se váš vztah k ní. A tato změna je mnohem silnější než jakékoliv vnější znamení. Vyvolení se dnes možná probudí s podivným pocitem neutrality. Nejsou vyčerpaní, nejsou vzrušení, jen mají jasno. Myšlenky se zdají méně chaotické, emoce jsou přítomné, ale neohromující. Je tu pocit vnitřní stability, který tu předtím nebyl. Není vynucený, není nacvičený, je prostě přirozeně přítomný. Tato jasnost není emocionální otupělost, je to sladění vnímání. Možná si všimnete, že rozpoznáváte vzorce, aniž byste se je snažili analyzovat. Situace, které dříve vyžadovaly duševní úsilí, nyní dávají smysl okamžitě. Nevyřešujete věci, vidíte je tak, jak jsou. Pravda dnes není hlasitá, je zřejmá. Možná vnímáte, co někdo myslí, ještě než domluví. Možná cítíte energii za slovy, místo abyste se soustředili na slova samotná. Konverzace se zdají transparentní, téměř tenké, jako by se za tónem nebo vysvětlením nemohlo nic skrývat. To je měsíc, který aktivuje vnímání, ne emocionální reakci. Většina lidí se spoléhá na reakce, aby se cítili zapojeni do života. Potřebují intenzitu, stimulaci a emocionální pohyb, aby se cítili skuteční. Vybraní jsou trénováni jinak. Jste trénováni, abyste se spoléhali na pozorování. Pozorování nereaguje. Pozorování nespěchá. Pozorování se neupíná. Prostě vidí. Proto je dnes ticho tak informativní. Můžete se naučit více z toho, co není řečeno, než z toho, co je řečeno. Pauzy nesou význam. Řeč těla mluví hlasitěji než slova. Energie komunikuje rychleji než logika. Tato lunární energie je jemná, protože je chirurgická. Nerozvyklá vaše základy. Vyladí váš vnitřní kompas. Možná se budete cítit méně připoutaní k výsledkům. Ne proto, že vám na nich nezáleží, ale proto, že důvěřujete jasnosti více než kontrole. Možná se budete cítit méně zapojeni do dramat. Ne proto, že jste nad nimi, ale proto, že je dokážete prokouknout. Možná také zaznamenáte menší touhu vysvětlovat se. Necítíte nutkání ospravedlňovat svá rozhodnutí. Necítíte potřebu přesvědčovat ostatní. Necítíte tlak okamžitě reagovat. To není emocionální uzavření, to je aktivace suverenity. Když se posiluje vědomí, oslabuje se potřeba uznání. Už nepotřebujete reakci, abyste potvrdili svou existenci. Vaše přítomnost je sama o sobě úplná. Tato lunární fáze učí důležitou pravdu, kterou se většina lidí nikdy nenaučí. Nemusíte reagovat na všechno, čeho si všimnete. Vědomí nevyžaduje akci.
Jasnost nevyžaduje vyjádření. To, že něco vidíte, vás nezavazuje k tomu, abyste se tím zabývali. Tady začíná skutečná síla. Reakce vyčerpává energii, pozorování ji zachovává. A dnes se vaše duše učí, jak vidět bez rušení, bez emocí, bez ovlivňování vnímání, bez ega, bez požadavků na reakci, bez strachu, bez naléhání. Učíte se, jak jasně vnímat realitu a vědomě se rozhodovat. To není pasivita, to je mistrovství. 10. ledna tuto změnu neoznamuje, protože to není nutné. Nejdůležitější transformace jsou ty, které se odehrávají tiše, uvnitř, když je nikdo jiný nevidí. Ale jakmile se změní vnímání, změní se i vše, co následuje. A to je teprve začátek. 2. Proč je vaše emocionální hlasitost nižší? A proč je to dar? Pokud se dnes cítíte uvnitř tiší, to ticho není náhodné, je záměrné. 10. ledna nese lunární vliv, který emoce nezesiluje, ale zušlechťuje. Místo toho, aby zesiloval to, co cítíte, měsíc jemně snižuje emocionální hlasitost, aby bylo možné slyšet něco přesnějšího. Vaše intuice a emoce jsou stále přítomné. Stále můžete cítit lásku, starost, péči, dokonce i zklamání, ale už nezaplavují váš systém. Už nevyžadují okamžitý projev nebo reakci. Ustoupili právě natolik, aby umožnili jasnosti posunout se vpřed. Pro vyvolené může být tato změna zpočátku neznámá. Možná si všimnete, necítíte nutkání vysvětlovat, co cítíte. Necítíte úzkost z toho, že byste mohli být nepochopeni. Necítíte se vtaženi do emocionálních spirál, tak jako dříve. Nejedná se o emocionální vypnutí, ale o emocionální zjemnění. Vaše duše se učí vzácné dovednosti. Rozlišování. Rozlišování je schopnost cítit hluboce, aniž byste byli ovládáni pocity. Je to rozdíl mezi prožíváním emocí a tím, že vás emoce ovládnou. Většina lidí zaměňuje emocionální intenzitu s emocionální pravdou. Věří, že nejsilnější pocit musí být ten nejdůležitější. Ale tak intuice nefunguje. Emocionální přehnaná reakce oslabuje vědomí, rozptyluje vnímání, zkresluje úsudek. Když jsou emoce hlasité, intuice musí šeptat, aby byla slyšet, a většina lidí se nikdy nenaučí naslouchat dostatečně pozorně. 10. ledna to změní. Jak emocionální hluk utichá, intuice se stává nezaměnitelnou. Nepřehání, neprosí, prostě ví. Proto může dnešní den přinést náhlé ujasnění bez dramat. Můžete si uvědomit něco o člověku bez hněvu nebo zášti. Pravda se tiše usadí, bez nutnosti konfrontace. Můžete vidět, že cesta, po které jste kráčeli, už vám nesedí. Ne proto, že selhala, ale proto, že jste z ní vyrostli. S těmito poznatky není spojena žádná naléhavost, žádná panika, žádný tlak, žádné emocionální napětí, vyžadující akci. Místo toho je tu klidné uznání. Necítíte nutkání okamžitě reagovat, protože vaše duše chápe něco, co mysl často zapomíná. Načasování je důležitější než impuls. Ne každá pravda vyžaduje reakci. Ne každé poznání potřebuje oznámení. Ne každý pocit je třeba sdílet. Měsíc vás dnes učí nové emocionální dovednosti, kterou se učí pouze zralé duše. Zdrženlivost bez potlačování. To znamená, že emoce neodháníte. Necháváte je existovat, aniž byste jim dovolili diktovat vaše chování. Můžete něco plně prožít a přesto se rozhodnout, že na to nebudete okamžitě reagovat. To je mistrovství. Takto se vyvíjejí vyvolení. Ne tím, že se vyhýbají emocím a neutápí se v nich, ale tím, že je drží s vědomím. Možná si všimnete, že emocionální spouštěče vás dnes neovlivňují stejným způsobem. Situace, které kdysi vyvolávaly reakci, se nyní zdají vzdálené, téměř neutrální. Neznamená to, že vám na tom nezáleží, ale že vidíte širší souvislosti. A když vidíte širší souvislosti, malé emocionální provokace ztrácejí svou moc. Pokud se dnes cítíte méně reaktivní, věřte tomu. Pokud se cítíte vybíravější v tom, kam vkládáte emocionální energii, ctěte to. Pokud se cítíte odtažití, ale klidní, je to soulad.
Vaše emocionální pole se reorganizuje. Místo toho, abyste reagovali navenek, zpracováváte to uvnitř. Místo toho, abyste se okamžitě vyjadřovali, integrujete. Místo toho, abyste hledali potvrzení, spoléháte se na vnitřní potvrzení. To je emoční inteligence, aktivovaná na úrovni duše, nenaučená zkušeností, ale zapamatovaná díky souladu. A tato změna vás připravuje na něco důležitého. Když emocionální hluk utichne, vaše rozhodnutí se stanou čistšími, vaše hranice se stanou bez námahy, vaše energie se stane těžší manipulovat. Nemusíte bránit své city, nemusíte ospravedlňovat svůj odstup, nemusíte vysvětlovat svůj klid. Váš klid se stává samozřejmým. 10. ledna vám nebere emoce, ale dává jim správné místo. Intuice tak konečně může vést. A když intuice vede, procházíte životem s méně lítostí, méně reakcemi a mnohem větší přesností. Tento emocionální klid není prázdnota, je to prostor. A v tom prostoru se formuje vaše další úroveň. 3. Posun v uvědomění, který mění to, jak vnímáte lidi. Jeden z nejsilnějších účinků 10. ledna není vnitřní, ale vztahový. Je to den, kdy vědomí mění váš pohled na lidi. Ne prostřednictvím soudu, ne prostřednictvím emocionálního odstupu, ale prostřednictvím nezaměnitelné jasnosti. Sociální jasnost nepřichází jako rozhodnutí, přichází jako uznání. Nesedíte a nehodnotíte vztahy, prostě si všimnete, co je v souladu a co už není. A to si všimnout je snadné. Dnes si vyvolení mohou najednou uvědomit jemné pravdy, které kdysi přehlédli. Ne proto, že se změnili ostatní, ale proto, že se změnilo vaše vnímání. Můžete rozpoznat, kdo vám bez úmyslu ubírá energii, kdo se cítí nesouladný, aniž by udělal něco špatného, kdo již nerezonuje bez konfliktu nebo zrady. Tato energie luny neodhaluje lidi jako špatné nebo dobré. Odhaluje energetickou kompatibilitu. A kompatibilita nemá nic společného s loajalitou, historií nebo časem stráveným společně. Má to všechno co do činění s frekvencí. Někteří lidé byli předurčeni, aby s vámi kráčeli během jedné fáze vašeho vývoje. Jiní byli předurčeni, aby vás dočasně učili, odráželi nebo stabilizovali. Ale ne každé spojení je určeno k tomu, aby se vyvíjelo společně s vámi. 10. ledna tuto pravdu zviditelňuje. Bez emocionálního náboje začnou vyvolení chápat něco hluboce osvobozujícího. Dnes ne každý, kdo s vámi měl kráčet navždy, je předurčen k dramatickému odchodu. Některá spojení nekončí konfrontací, nezhroutí se, nevyžadují vysvětlení. Prostě tiše vyprší. A poprvé jste schopni to přijmout bez pocitu viny. Přestáváte hledat uzavření, protože uvědomění je uzavření. Přestáváte potřebovat vysvětlení, protože jasnost již nevyžaduje povolení. Přestáváte hledat souhlas, protože sladění nevyžaduje konsenzus. Jedná se o významný upgrade duše. Připoutanost je nahrazena porozuměním. Očekávání je nahrazeno přijetím. Emocionální závazek je nahrazen energetickou upřímností. Možná si všimnete, že se stáváte vybíravějšími. Ne ze strachu, ale z přesnosti. Přitahuje vás méně lidí, ale vztahy, které zůstávají, jsou lehčí, čistší a vzájemnější. Je zapotřebí méně úsilí, abyste byli pochopeni, méně emocionální práce, spojené s pouhou existencí. Možná také zaznamenáte nový pocit pohodlí v samotě, ne v izolaci, ne v ústupu. Samota je dnes výživná. Není to pocit absence, je to pocit souladu se sebou samým. Užíváte si konverzace, ale pouze ty, které od vás nevyžadují, abyste se zmenšovali, vysvětlovali nebo emocionálně přetěžovali. Není to osamělost, je to selektivní rezonance. Vaše vědomí vás učí rozdílu mezi tím být obklopen a být podporován. A s tímto vědomím přichází důležité poznání. Spojení by vás nemělo stát jasnost. Pokud vztah vyžaduje zmatek, neustále ospravedlňování nebo emocionální vyčerpání, není v souladu s verzí vás samých,
která se právě rodí. 10. ledna to jemně odhaluje, bez dramat. Necítíte hněv vůči těm, kteří s vámi již nerezonují. Necítíte se nadřazení. Necítíte potřebu ohlašovat své hranice. Prostě přestanete vynucovat kompatibilitu tam, kde již neexistuje. Vaše energetické pole se zušlechťuje. Stejně jako dříve zmírnil emoční hluk, nyní slábne i vztahový hluk. Stáváte se méně citliví na sociální očekávání a více reagujete na vnitřní signály. Vaše uvědomění vás vede k vztahům, které jsou vzájemné, ukotvené a energeticky čisté. Už vás netáhne minulost. Vede vás frekvence a to mění vše. Tato změna vás také chrání. Když vědomí nahradí připoutanost, manipulace ztrácí sílu. Emocionální háčky přestávají fungovat. Povinnosti založené na vině se rozplývají. Už vás nepřitahuje dynamika, která vyžaduje, abyste se vzdali sebe sama. Abyste udrželi mír, nemusíte pálit mosty, nemusíte dělat prohlášení, nemusíte vysvětlovat svou vzdálenost. Vaše nepřítomnost mluví tiše, ale jasně. 10. ledna učí vyvolené, že sladění nevyžaduje oddělení. Vyžaduje upřímnost k sobě samému. A když se tato upřímnost aktivuje, vztahy se přirozeně reorganizují. Někteří se přiblíží, někteří se vzdálí, někteří zůstanou přesně takoví, jací jsou. Ale nikdo už se necítí zmatený. To je ten dar. Jasnost vás neizoluje. Osvobozuje vás. A od tohoto okamžiku si lidi nevybíráte ze zvyku. Vybíráte si je na základě rezonance. A takhle vědomí přetváří celý váš sociální svět. Bez konfliktů, bez viny a bez lítosti. 4. Jak 10. ledna přepisuje váš vztah k času. Čas se pod tímto lunárním signálem chová jinak. Ne proto, že se mění hodiny, ale proto, že se mění vaše vědomí. 10. ledna začnou vyvolení vnímat čas méně jako tlak a více jako rytmus. Neustálý pocit, že zaostáváte, slábne, neviditelná naléhavost, která kdysi tlačila na rozhodnutí, reakce a pohyb, se začíná rozplývat. Můžete si všimnout jemných, ale významných změn. Méně spěcháte, i když k tomu není důvod. Cítíte méně netrpělivosti při zpožděních nebo přestávkách. Méně se bojíte, že vám uniká něco důležitého. Není to proto, že by se život najednou zpomalil. Je to proto, že vědomí odstranilo iluzi naléhavosti. Naléhavost nepochází z času. Pochází ze strachu, strachu ze ztráty, strachu, že zůstanete pozadu, strachu, že pokud se něco nestane brzy, nestane se to vůbec. Vědomí tento strach neutralizuje. Když jste skutečně vědomí, důvěřujete procesu místo toho, abyste honili výsledky. Chápete, že vynucování načasování vytváří odpor, zatímco sladění vytváří hybnou sílu bez námahy. To je zásadní změna, kterou aktivuje 10. ledna. Jste vytaženi z načasování přežití a vtaženi do načasování sladění. Načasování přežití se ptá, jak rychle se to může stát? Co když budu čekat příliš dlouho? Co když propásnu svou šanci? Načasování sladění se neptá. Vnímá připravenost. Možná si všimnete, že dnes přestáváte klást otázky, kdy se to stane, a začínáte vnímat, že se to stane, až budete připraveni to přijmout. Tento rozdíl je zásadní. Připravenost není o přípravě ve vnějším smyslu. Je to o vnitřní soudržnosti. Když jsou vaše vědomí, energie a záměr v souladu, načasování reaguje přirozeně. Proto je tato změna tak jemná, ale zároveň tak silná. Dnes se možná budete pohybovat pomaleji, ne z váhání, ale z jasnosti. Možná se budete méně rozhodovat, ne proto, že si nejste jisti, ale proto, že již nereagujete impulzivně. Možná budete více pozorovat, protože vědomí chápe, že pozorování často předchází nejpřesnější akci. To není stagnace. To je přesnost před pohybem. Měsíc rekalibruje váš vztah k času tím, že vás učí pravdu. Většina lidí si nikdy neuvědomí, že načasování není vnější. Je vnitřní. Události nepřicházejí proto, že to říká kalendář. Přicházejí, když je vaše vědomí schopné je přijmout bez zkreslení. Když je vědomí nestabilní,
načasování se jeví chaotické. Příležitosti se objevují příliš brzy nebo příliš pozdě. Výsledky se jeví uspěchané nebo zpožděné. Nic se nezdá být správné. Ale když se vědomí stabilizuje, život se začne synchronizovat. Dnes si toho můžete všimnout na malých znameních. Rozhovory se odehrávají v přesně správný okamžik. Informace přicházejí přesně v okamžiku, kdy jsou potřeba. Rozhodnutí se zdají být zřejmá, místo aby byla pod tlakem. Nejedná se o náhody. Jsou to ukazatele toho, že vaše vnitřní načasování se přizpůsobuje vnějšímu toku. 10. ledna učí vyvolené, že se nemusíte spěchat, abyste dorazili tam, kam máte. Cesta se sama upraví, když přestanete nutit rychlost. To také mění to, jak vnímáte čekání. Čekání již nepůsobí jako stagnace nebo trest. Působí smysluplně jako nezbytná pauza, která pod povrchem vykonává neviditelnou práci. Cítíte, že se něco formuje, i když se zatím zdá, že se nic neděje. A protože tomuto procesu důvěřujete, netrpělivost ztrácí svou sílu. Nepanikaříte, když se věci zpomalí. Nespěcháte, když ještě není jasno. Netlačíte, když se objeví odpor. Nasloucháte, protože naslouchání je forma inteligence. Jak se mění váš vztah k času, mění se i váš vztah ke kontrole. Uvědomujete si, že kontrola nikdy nebyla o řízení výsledků, byla o řízení strachu. A jak strach mizí, kontrola se stává zbytečnou. Už nespěcháte do budoucnosti, ani si nepřehrajete minulost. Žijete v přítomnosti s vědomím a z tohoto místa se budoucnost organizuje sama. Toto je jedna z nejdůležitějších aktivací 10. ledna, protože jakmile čas přestane být vnímán jako nepřítel, život přestane být vnímán jako zkouška. Pohybujete se, když je to správné. Zastavíte se, když je to moudré. Důvěřujete prostorům mezi tím. A když se vědomí takto stabilizuje, život nemusí být vynucován. Reaguje. To je síla souladu, načasování. A jakmile to jednou zažijete, už nikdy nebudete vnímat čas stejným způsobem. 5. Dnes se aktivuje něco jemného, ale hlubokého. Něco, co mnoho lidí hledá celý život. Vnitřní autorita. Nepřichází jako smělost, neoznamuje se, nehledá uznání. Prostě se usadí. 10. ledna si vyvolení mohou všimnout, že neustálé vnitřní pochybování začíná slábnout. Mentální kolísání, které kdysi provázelo každé rozhodnutí, ztrácí na síle. Necítíte stejnou naléhavost zpochybňovat se, kontrolovat se, zpochybňovat své instinkty, nebo hledat ujištění venku. Ne proto, že najednou víte všechno, ale proto, že důvěřujete tomu, co víte. Možná si všimnete, že před rozhodnutím méně vnitřně debatujete, méně přemýšlíte po tom, co jste se rozhodli, a méně potřebujete vysvětlovat nebo ospravedlňovat svůj směr. Tato lunární energie posiluje váš vnitřní signál, takže vnější názory začínají ztrácet svou přitažlivost. To, co si myslí ostatní, nezmizí, ale přestane mít vliv na váš vnitřní svět. A to změní způsob, jakým se pohybujete. Vyvolení začnou věřit sami sobě, aniž by potřebovali důkazy. Nečekáte na potvrzení, nepotřebujete povolení, nepotřebujete konsenzus, abyste se cítili jistí ve svých rozhodnutích. Rozhodování se zdá jednodušší, ne proto, že by se život stal jednodušším, ale proto, že jasnost nahrazuje zmatek. Víte, kdy je něco správné, aniž byste to museli zdůvodňovat. Víte, kdy je něco špatné, aniž by to muselo nejprve selhat. Hranice se začínají formovat bez námahy. Nepřipravujete si, co řeknete. Nepřipravujete se na konflikt. Necítíte se defenzivně. Prostě víte, kde končíte vy a kde začínají ostatní. Ticho vám začíná stačit. Nespěcháte, abyste vyplnili mezery v konverzaci. Necítíte se nepříjemně, když není třeba nic říkat. Chápete, že přítomnost nevyžaduje výkon a že síla nevyžaduje hlasitost. To není ego. Ego potřebuje být viděno. Ego potřebuje být slyšeno. Ego potřebuje posílení. To, co se nyní aktivuje, je sebeuvědomění.
Sebeuvědomění nehledá pozornost, nesrovnává se s ostatními, nevyžaduje uznání, existuje tiše a proto je těžké ho otřást. Když se vědomí stabilizuje, sebevědomí mění podobu. Stává se tichým místo hlasitým, zakořeněným místo reaktivním, stělesněným místo vyjádřeným. Nehlásíte svou sílu, nevysvětlujete svou jistotu, neargumentujete svou hodnotou. Prostě se pohybujete z místa vnitřního souhlasu. A lidé to cítí, ne proto, že říkáte něco jiného, ale proto, že vaše energie přestává žádat o potvrzení. Ve vašem projevu je klidná definitivnost, ve vašem rozhodování je stálost, ve vašich reakcích, nebo v tom, že nereagujete vůbec, je zakotvenost. Tento druh sebevědomí nedominuje v místnosti. Stabilizuje ji. Ostatní si mohou všimnout, že se zdáte být klidnější, jistější, méně emocionálně ovlivnitelní. Někteří se k vám mohou cítit přitahováni. Jiní se mohou cítit nejistí. Ne proto, že jste se změnili, ale proto, že už nejste ochotní vyjednávat. Sebepochybování ztrácí sílu. Když se aktivuje vnitřní autorita, přestanete se ptát. Je to v pořádku? Dělám správnou věc? Co když se mýlím? Místo toho cítíte, co je v souladu a co není. To vyžaduje trpělivost, to vyžaduje akci a vy těmto signálům důvěřujete. To neznamená, že už nikdy nebudete pochybovat, ale pochybnosti už nebudou narušovat vaše základy. Stanou se nástrojem, ne hrozbou. Reflexe nahrazuje přemítání, zvědavost nahrazuje strach. 10. ledna znamená začátek neotřesitelné sebedůvěry. Ne proto, že se vše stane jistým, ale proto, že se stanete spolehlivými sami sobě. Naučíte se, že nepotřebujete vnější jistotu, když máte vnitřní jasnost. Nepotřebujete ujištění, když je soulad neporušený. Nepotřebujete dokazovat svou připravenost, když ji cítíte. Tato sebejistota není dramatická, není okázalá, není viditelná na první pohled, ale je trvalá. A jakmile se tato vnitřní autorita stabilizuje, přestanete se vzdávat sebe sama kvůli schválení. Přestanete se zmenšovat, abyste si udrželi mír. Přestanete odkládat rozhodnutí, která vaše duše již chápe. Stanete se někým, kdo nejprve naslouchá svému nitru. To není arogance, to je zralost. A to je jedna z nejdůležitějších změn, které přináší 10. ledna, protože, jakmile si na této úrovni důvěřujete, vše, co dále budujete, stojí na pevných základech. Už nehledáte směr, ale jdete jím. 6. Tato aktivace vás připravuje na to, co přijde 10. ledna, ale nejde o cíl. Jde o kalibraci. Dnes se nic neuzavírá. Nic se nevynucuje. Místo toho se děje něco důležitějšího. Připravujete se na to, abyste se správně pohnuli, až na tom bude záležet. Tato lunární aktivace vás netlačí vpřed, ale uvnitř vás sladí, takže další kroky se odehrají s menším třením, méně opravami a mnohem menším odporem. Vyvolení jsou připravováni na to, co přijde, aktivací vědomí. Za prvé proto, že vědomí zabraňuje chybným krokům. Když je vnímání jasné, nevstupujete do situací slepě. Neopakujete cykly nevědomě. Nezaměňujete naléhavost za příležitost. Proto se tento lunární znak zaměřuje spíše na zdokonalení, než na akci. Připravuje vás na čistší rozhodnutí, která nevyžadují nápravu, příležitosti, které se sladí bez nutnosti přizpůsobení, energetickou ochranu, která se nespoléhá na obranu. Pohyb vedený signálem duše na místo strachu. Aktivací vědomí před změnou vesmír zajišťuje, že to, co přijde dál, vás nemusí zlomit, aby vás nasměrovalo. To je příprava prostřednictvím vnímání. Místo lekcí, které přicházejí jako narušení, přicházejí jako uznání. Místo překážek. Opravuje jasnost vašeho kurzu. Místo odporu, který vás tlačí do souladu, vás vědomí k němu přitahuje. Čím více si uvědomujete, tím méně síly život potřebuje použít. Síla je nutná pouze tehdy, když chybí vědomí. Když lidé ignorují vnitřní signály, život eskaluje prostřednictvím tlaku, konfliktu, ztráty nebo opakování. Ale když je vědomí přítomné, život nemusí křičet, šeptá a vy posloucháte.
Nyní se učíte něco podstatného. Jak rozpoznat pravdu bez odporu? Pravda není vždy dramatická. Často je tichá, stálá a nepopiratelná. Není s ní spojena žádná emocionální vlna. Nemusíte se o ní přesvědčovat. Prostě přichází a zůstává. Učíte se také sladění bez boje. Sladění není o úsilí, ale o odstranění. Když se vědomí zostří, nesladěné možnosti ztrácejí na přitažlivosti. Nemusíte bojovat s pokušením. Už s ním nerezonujete. Nemusíte si vynucovat disciplínu. Přirozeně si vybíráte to, co vám vyhovuje, a učíte se směr bez tlaku. Směr nepřichází jako požadavek. Přichází jako jistota. Cítíte, kam jít dál, ne proto, že jste k tomu tlačen, ale proto, že všechno ostatní odpadá. Na to vás připravuje 10. ledna. Brzy se objeví volby, které vyžadují rozlišování, ne rychlost. Otevřou se cesty, které fungují, pouze pokud nasloucháte svému nitru. Objeví se příležitosti, které vypadají nenápadně, ale nesou dlouhodobé sladění. Protože vaše vědomí bylo zdokonaleno, rozpoznáte je. Nebudete se přetěžovat, nebudete spěchat, nebudete váhat ze strachu. Budete se pohybovat, když je pohyb správný, a zastavíte se, když je čekání rozumné. Takto postupují vyvolení, tiše, jasně, silně. V této aktivaci je také zakotvena energetická ochrana. Nejde o ochranu prostřednictvím zdí nebo odporu, ale prostřednictvím samotného vědomí. Když dokážete včas rozpoznat nesoulad, nemusíte se z něj později zotavovat. Když cítíte, že něco není v pořádku, ustoupíte bez vysvětlení. Vědomí se stává vaším štítem. Nezapojujete se do toho, co vás vysiluje. Nehoníte se za tím, co vás mate. Nepohádáte se s tím, co vám nerezonuje. Prostě se rozhodnete jinak. Tato příprava zajistí, že to, co přijde dál, nebude vyžadovat nápravu. Nebudete muset napravovat budoucnost, protože si ji správně vybíráte. V přítomnosti od vás 10. ledna nevyžaduje žádnou akci. Vyžaduje přítomnost a přítomnost mění vše. Od tohoto okamžiku život reaguje čistěji. Konverzace jsou přímější, rozhodnutí jsou jasnější, načasování je kooperativní místo opoziční. Začnete si všímat, že věci zapadají na své místo bez námahy. Ne proto, že se více snažíte, ale proto, že jste hlouběji v souladu. Na to vás aktivace připravuje. Fáze, ve které se pohyb jeví jako vedený, nikoli vynucený. Tuto změnu nebudete oznamovat, nebudete ji vysvětlovat, nebudete potřebovat její potvrzení. Prostě ji budete žít. A jak to budete dělat, život se tomu přizpůsobí. 10. ledna je okamžik, kdy se vaše vědomí ustálí. Další kapitola tedy nevyžaduje opravu. Vyžaduje důvěru. A teď jste na to připraveni. Pokud se vám dnešní den zdál klidný, je to proto, že ne každá transformace přichází s hlukem. Některé přicházejí jako stabilita, jako klid, jako tichý pocit, že se něco uvnitř vás konečně usadilo na svém místě. 10. ledna neměl nikdy narušit váš život. Měl za cíl stabilizovat vaše vědomí, abyste přestali nutit to, co se má odehrát, přirozeně. Skutečné vědomí vás nehoní vpřed, netlačí vás k rozhodnutí, nevyžaduje důkazy, trpělivě čeká, až budete dostatečně přítomní, abyste ho rozpoznali. A pokud jste se dnes cítili více uzemnění, více si vědomi svého okolí, méně ovlivněni emocemi nebo naléhavostí, nebylo to odloučení, bylo to sladění. Vaše duše neodešla ze života. Dnes vstoupila do jasnosti. Takže ctěte to, co se odhalilo, aniž byste to analyzovali. Respektujte to, co se změnilo, aniž byste to zpochybňovali. A nechte to, co se odvíjí, pokračovat bez zásahů, protože vědomí nepotřebuje úsilí, aby rostlo. Rozšiřuje se, když přestanete klást odpor. Od tohoto okamžiku začíná život reagovat jinak. Ne proto, že se více snažíte, ale proto, že lépe nasloucháte. Rozhodnutí se zdají čistší, načasování se zdá laskavější, pohyb se zdá záměrný místo vynucený. A tady je pravda.
Většina lidí si nikdy neuvědomí, že když vede jasnost, boj mizí. Už nehledáte odpovědi, ale rozpoznáváte je. Nespěcháte na cestě. Pohybujete se v jejím rytmu. 10. ledna vám nepřinesl nic nového. Připomněl vám něco starodávného. Vaši schopnost vidět jasně, bez strachu. Noste toto vědomí s sebou. Nechte ho vést váš další krok, vaši další volbu, vaši další kapitolu, protože od této chvíle nehledáte směr, ale kráčíte s ním.